Čaute, já vás vítám u dalšího videa. Máme tady už 12. díl ze série reakce na vaše komentáře. Já to nebudu okecávat a půjdeme rovnou na to. První koment je tady od Janina D. Máme rádi tvé vlogy, takové pohodovky, děkuji, mějte krásné dny. Já moc děkuji, vy taky mějte krásné dny a jsem fakt ráda, že naše vlogy jsou pohodový. Další koment od Alena Duvková, super členky, šikovná, snažím se. Tuhle to jsem dělala poprvé a docela se povedli. Další koment od Zdenky Sejkorový, krásný, to je teda všechno na ty členky, školopatrně háčkování, háčkovaná členka. Ještě koment od Vladimíry Tomancový, jste opravdu šikouka a těším se na video. Těším se video. Teď jsem se do toho trochu zamotala, ale každopádně tam měl být asi těším se na videa. Děkuji moc a jako fakt se snažím. Máme tady něco pod speciálem k 5. výročí od Michal97. A nový komentátor, jste super jak na TikToku, tak i tady. Taky tu na YouTube, tak. Děkuji moc. Další koment od Petry Líčkový, tež pod háčkovanou čelenkou. Budu to říkat takhle. A krásné čelenky, děkuju. Jsou ráda, že se líbí. Týdenní vlog 21. Petra Líčková. 5:30. Čas. Úplně vás chápem a poznám ten jistý pocit. Já teda opřímně teďka nevím, jaký pocit, se na to musela podívat. Tak jsem si našla, už vím, co jste tím myslela. Pokud máte teda stejný pocit, tak upřímně nezávidím. Dál tady máme týdenní vlog 27 a myslím si, že si takhle nemáme navzájem co závidět, protože tady ten pocit fakt jako není příjemný. Nicméně, Jana Grusová, ahoj, já bych udělala jedno a to samý, taky bych dala dětem na prdel, jen se vykurýruj. To je tak, když si něco naplánujeme a takhle se to potentuje. Jinak zase příjemný vlog. Marci, děkuju moc, že ty vlogy jsou příjemný. Adrianka a Madarova tady dala srdíčko, děkuju moc. A Vladimíra Tomancová, správně jste to udělala. Večas plešatých, ten králík to přehná, držte se. A mě vám oka, jste super, děkuju moc. Barbora K, Marci, mohla bych poprosit recept, jo, to tam máš, to jsem ti tam psala. Jana Uhrova, ahoj Marcelko, určitě si udělala dobře, zachovala bych se stejně, přijíti, ať si co nejdříve v pořádku, užijte si krásnou dovolenou, králík, bez komentáře. Největší zlo jsou někteří lidé, ty jsi silná holka a vše zvládneš, moc tě obdivu a fandím. Opatrujte se celá vaše rodinka, krásný den, Jana. Já vám taky přeju krásný den, též se opatrujte a ať jsme všichni zdraví. Dál tady máme týdenní vlog 13, tady někdo okomentoval starší video, Petra Líčková. Zkuste si jíst sama oddychnout na víkend, alebo na týden wellness pobytu, keď vám je psychicky dobře, potřebujete oddych. Já vím, že ho potřebuju, ale já si to za aktuální situace nemůžu dovolit. Ale každopádně děkuju za postřeh.
stejně nějak domátla ten postřeh. 27 vlog, také bych dala chlapci na prdelku, jakmile se sklidní, vysvětlila bych mu, že by takto mohl bráškovi ublížit, také bych mu řekla, že ho mám ráda úplně stejně jako brášku, že se za mnou může přijít, když bude cítit, chtít pomazlit. Jo, to je k tomu, jo. No, hrozný, co on teďka jako předvádí, to je co šílený, jo. Ty není vok, též 27, Lenka a má. Ahoj, zadek ještě dobrý, když to zabírá u nás, už jsem musela nastoupit. U nás už musela nastoupit vařečka, já čtu rychle a nevidím, co mám vidět. Pár plácnutí a teď stačí jen vyhrožovat. Nějaké domlouvání je malýmu úplně u... Vím u čeho. Má období vztekání a já už z něho rostu. Ať to mám... A to mám jedno dítě, pevné nervy přejí. Tež přiju pevný nervy, omlouvám se za ty přeřeky, my máme tež vztekací u Pavlíka a Honzík má období, že na vše říkal ne. To stále platí a Pavlíkovi se nějak více prohloubil ten vztekací postoj ke všemu. Zas nějaký období vzdoru, nebo co on to má, nevím, on to období vzdoru už má snad nějakou dobu. Natálie Grahu. Proč máš oblečení v krabicích? Protože je to pro mě jakoby přehlednější a líp vidím na to oblečení, kde co mám. Další koment pod reakcemi na vaše komentáře od Marcela Vodičková. Pěkný večer, máte krásně usměvavé děti a super rodinka, musí u vás být veselo. Klobouk dolů, co všechno musíte zvládnout. Buďte takový, jací jste. A nenechte se nikým ponižovat, lidi jsou zlí a závistiví, když nemají nikdy co závidět. Pěkný večer, já vám strašně moc děkuji za tenhle ten koment, určitě nemají co závidět, v mém případě vůbec. Vůbec. Další koment od Bada Bada, tady pod týdenním vlogem 1. Super, víc videí s manželem. Tak to vás asi zklamu, protože manžela být ve videích moc nechce a já to respektuju. Tady něco ještě pod reakcí na komentáře. 11. Vladimíra Tomancová, zase super, vím, že jste se měli podcast s plešatými, jste obě rodinky moc super. Děkujeme, Vladí. Vaření s Jančou. Hezký víkend Marcelko, samozřejmě klukům i teď. Děkuji, ať se dovolená vydaří a máte krásné počasí. Počasí se vydařilo, ale teďka byl doma, dělal udírnu. Pro kluky to bude určitě velký zážitek, stejně tak i pro rodinu plešatých. Palec nahoru, hodně štěstička a zdravíčka z Krušných hor. Zdravíme, nechci vás trápit s tím pod Krušnohoří. Děkuji moc, tak děkuji. Milá Marcelko, jsem velmi ráda s vámi, že se výlet líbil. Teď jsem vám odpovídala, že jsou kuci unavěny na nohy, na stůl a do ruky dobrou kávu, tělo relax, klid a pohodu, je třeba načerpat sílu na další den. Bylo jako dobrý, že když jsme se vrátili z té zoo, oni byli strašně živí a to jsem jako nechápala. Další týdenní vlog 28. První koment od Jana. Konečná, úžasná, jste super rodinka. Těším se, že máte úžasné prázdniny a úžasné děti. Želám vám veľa trpezlivosti, pokračujte v tom, co robíte, dělej. Posílám veľa lásky zo Samorína. Živávele, pa. Děkujeme, posílám lásku, posílám obětí, posílám všecko. Hlavně to zdravíčko, protože to je důležitý. Já to budu omílat asi budu dokola. Další koment. Markéta Bastlová. Krásné video. Nemusíte již tak psát svoje jméno znova, já ho tady vidím. Ale děkuji moc. Katka Vikvo. Těšila jsem se. Vlasy vám sluší. Děkuji moc.
Katarina Cernusková. Ahoj, přesně ten týden jsme byli v Zlíně a i my na dovolenku. A i v sobotu těž v zoo, aká škoda, že jsme se nestretli. Jinak, keď jsem vás viděla jít tu dlouhou cestu k zoo, hned by som poslala muža pre vás. Vidíte to? Takový náhody je. Já to říkám furt, svět je malý a náhody není nouze. Každopádně děkuju moc. A pořád jsme týden vlog 28. Další koment od Mirka Cecková. Účes máš perfektní. Děkuju. A plešatí Verča. Tento parádní vlog, mám radost, že jste si to u nás v zoo užili i s námi. Těším se příště třeba zas u vás. Mám vás moc rád. Máme vás moc rádi, jste úžasní. Vladimíra tady odpovídala, že jsme obě bez vás. Teta, bylo to boží a neviděli jsme se naposled, což teda jako určitě neviděli. My plánujeme ještě si udělat výlet za vámi do Zlína na kávičku. Takže uvidíme, co tam bude. Vladimíra, to mám celá krásně jste si to užili s Verčou. To obě moc super, děkujeme moc. Moc děkuji, že jste poslala Verče. Teď jsem celá Verče, že jste super, moc díky. To zamotávám. Tady to video, nebo shorts, jak se tam říká, proč jsme s Honzíkem v nemocnici. Tady Vlaďka okomentovala, držte se, moc na vás myslím, ať je vše OK. Bylo naštěstí všecko OK. Stála jsme ty denní vlog 28. Jana Grusová, ahoj, já jsem vás ráda viděla s Verčou pohromadě zoo, když tam vypadá krásně. Krásně, ale je to strašná jakoby makačka ještě s tím dvojkočárem. Vaření s Jančovou, hezký sluneční den přeji Marcelko vám a vaší rodince. Video a prodloužený víkend se výborně povedl. Chci napsat, že je vidět, že se to kluci užívali a hlavně v zoo. Ono se si to taky užívala, dobrý nervy. Ale dalo se to. Mareček pěkně vyrostl, už to není malý špunt, no to rozhodně ne. A určitě hodně pomůže s mladšími brášky. No, to by se dalo polemizovat, ale necháme to být. Setkání s pešatými se těž povedlo na jedničku a na závěr s tím králíkem to byl smích. Děkujeme za video a srdečně zdravím z Krušných hor. Já děkuju za vaši přízeň. Plešatí tím shorts, budu říkat, to bude dobrý, teto, jsme s vámi hlavně, že je malý pod dohledem, člověk nikdy neví přesně tak, proto se nás tam taky nechali na pozorování, kdyby to bylo třes mozku, tak jsme tam 14 dní, týden až 14 dní, takže se tam možná byli ještě teď, kdyby to byl o třes mozku. Nelinka, já budu říkat jenom Nelinka, hezký vlog, macku, zbožňuju tě, děkuju moc. Plešatí taky dáváme prdelačku, když si ubližujou. Jana Konečná a Zlatička, držte se. Verím, že to bude dobré. Leila, starší video, hodně starý, taková jsem já, krásná žena, děkuju, byla jsem a doufám, že i nadále budu. Petra Ličková, týdenní vlog 28, krásný vlog, jsem ráda, že jste si našli a i se s YouTube kamarádou a byli jste spolu na výletě. Tak, tady jsem odpovídala, že vlastně s Verčou my se známe už další dobu a to z Facebooku, ona vlastně vedla skupinku Bezbolestný porod. A má ani jakoby na tohleto zaměřený nějaký videa, myslím, že i dokonce do kanálu. Zkuste, to bych chtěl mrknout, tak videa Bezbolestný porod. Děkujeme všemu, jsme doma, tady odpovědala Vladimíra, že to je dobře, už se těším na video, jste super. Udák malej, držím palce, Daniela Cenková. Komentáře 11, Petra Ličková, krásné video, je milujem tě, to vše reakce na komentář. Děkuju, že za to někomu vůbec líbit, jo. Ale tady někdo projížděl moje vlogmas, nějaká Terry, máš hezkou hudbu ve vlogu. Jsem ráda, že se vánoční hudba líbí, no tak jako kolem těch Vánoc, nebo před Vánocema po Vánocích je to trošku tematicky. Nevím asi, proč koukám na vánoční vlogy v létě, ale baví mě to, no.
Mě upřímně taky, protože před těma Vánocema a krátce po Vánocích už toho vánočního rozruchu mám plný zuby a já třeba i zpětně koukám některých youtuberů na vlogmasy, protože za prvý to nestíhám, a za druhý mám toho jako už dost, už jsou toho přesycená a celkově pak máš jaro, léto, tohleto a než se k tomu dostanu k těm vlogmasům u některých youtuberů, tak už je léto a koukám na to v létě, takže úplně ti rozumím. Další koment od Petra Ličková, ten adventní kalendář je krásný, těž by som taky kosmeticky ocenila, když mám ráda kosmetiku, krásně zabalené darčeky a krásné papíry. Já jsem myslela, že možná mi se tady ten veliký, on to je jedno. A teda taky poší. Týdenní vlog 28, tedy a ty máš dvě nebo tři děti, tady jsem ti odpovídala. Krásný ráno popisek, ano, mám tři děti. Vlog asi 11, tedy opět. Mně se líbí ta tma v těch vlosích, tak ono, když je tam jako brzo ráno, tak ona tam logicky tma bude. Navíc, jak jsem měla ten starší foťák, tak on ještě neuměl vytáhnout tu zář nebo to světlo, to jsem potřebovala, takže ono ještě o to větší jakoby tma na tom záběru bohužel byla, ale s týma se nemohla nic udělat. Tady zrovna tenhle foťák to vytáhne. Reálně tady mám zatáhlý, když se tak podívám do místnosti, tak je tady až pomalé jakoby to světlo tlumenější, když venku svítí slunko, ale vy, když se díváte tady na mě, tak vám to připadá, že je tady prostě světlo, ale není, jo. Tady máte prostě důkaz, že to takhle jako vytahuje ten foťák. Alex, týdenní vlog 12, tady někdo kouká na starší videa. Vidím, že je to starší vlog, ale teprve včera jsem objevil, každý bydlí nějak a děti máte čisté a spokojené. To jde vidět a to je hlavní. Já jsem ráda, že to z toho videa jde vidět. Děkuju moc za tenhle ten pozitivní komentář, protože tady těch lidí, co to chápou a jsou takový jo, vnímaví a všímaví, je strašně málo. Další tady máme týdenní 28, Sylvie Placha. Zdravím, v té smršti u Veronky jsem zahledla ještě, jak vaší rodině někdo ubližuje u vás na vsi. Je to svinstvo, taky jsem to zažila, když jsem se přestěhovala k mému muži. Pocházím z okresního města a protože jsem do té doby něco podobného nezažila, tak jsem se tomu bránila, snažila a i vysvětlovala, že mluví o někom jiném než o mně, protože mě neznají a vše je lež. Ale pak jsem zjistila, že pomluvy a zášť se nejlépe zničí, když na to nebudeme reagovat. Od té doby nic nevysvětluju lidem, co mě za to nestojí a ani nechci žádné sociální sítě. Držte se. Děkuju moc a věřte mi, že já to v tomhle tom ohledu fakt nemám jednoduchý. Taky bych mohla prostě seknout ze vším, ze den na den přestávat natáčet na různý sociální sítě, ať už je to TikTok, YouTube nebo i ten Instagram. Ale je to jak si nechci udělat, protože mě to baví. No. V tomhle tom ohledu vy to máte snazší, já to mám trošku komplikovanější. Moje mateřství 6. Petra Ličková, krásné, je neskutečné, jaký byly malý a teraz jsou už taky velký. No jo, růst nezastavíš. První objednávka od farmacie, Petra Ličková, krásné produkty. Úžasné video, týdenní vlog 26. Petra Ličková, děkuji moc. Ten telefonát, tady se někdo rozběhl ke starším videím. Adriana Madalová, zase srdíčko, děkuju. Týdenní vlog 29, tak jsme skončili v nemocnici. Super video, psí život s Moni. Moni, ty máš u mě ještě, jo, ne ty. Máš u mě tu platbu za ten. Ne obojek, vodítko, já už taky blbnu. Pořád jsme týdenní vlog 29. Další koment od Nelinky, och, to mě hodně mrzí, držte se matkou, už je to dobrý a děkujeme. Jana Grusová, krásný videjko, jsem ráda, že to dopadlo dobře, že jste nemuseli být v nemocnici díl, tak se držte a krásný dny vám přijde a taky přeju krásný dny a díky bohu, že jsme tam nemuseli být dlouho. Katka Bíkvo, hezky jste to zvládla. Děkuji moc, měla jsem teda co jako dělat, obzvlášť tu poslední noc. Monika Juriková, Marci, zvládla si to, když to trošku půjde, tak odpočívej. No.
nešlo. Po návratu z nemocnice jsem tady našla blázinec. Kočkomilka vesnická, skoro ve 3 letech sunár. No a co, i kdyby měli pomalé tady 4 roky, tak mě doktorka osobně řekla, že dokud to budou chtít a budou to pít, to stejně jako u Marečka, ten pil sunár do 4 let, tak a tím to prostě dávám. Tady na to ti někdo odpovídal, no a co, vnučka měla sunár do 4 let, je to lepší a hodnotnější než obyčejný mlíko. Tady Radka Kobešová odpovídala, ano přesně tak, co pak to je dnes za mléko, brr. Romana, Grossmanová, držím palce a víc odpočívá a děkuju za video, krásné ty přeji, taky děkuju. Romana, prosím o číslo účtu, nemohu ho najít, už je v popisku videa, už je to v pořádku. Jana Matušková, Merci, držím moc palce, ať je zase fajn, asi měl být Marci. Přeji jen to dobré, držte se, rodinko, děkujeme moc, vy se taky držte. Nákupy prosinec 21, leden 22. Dlouhý vlasy ti slušely, ty krátky z tebe dělají moc velkou tvrděčku. Jo. To jsem ráda. Já vím, že mě dlouhý vlasy slušely, já jsem si už dlouhý vlasy užila dost, teď si prosím, chci užít chvilku ty krátky, než mi tady to zase naroste. Protože vlasy rostou, že jo? Pokud to nebudeš stříhat, tak to naroste. Honcikovi sluší ty další vlasy, já to vím, proto ho nechci rozstříhat. A proč pejsek nesmí do baráku? No, tady na tohle to už si v podstatě odpověď dostala. Pejsek do baráku může. Proč by nemohl? Vaření s Jančou. Zdravím, Marcelko, děkujeme za týdenní vlog. Přeji hodně štěstí, smutná záležitost. Držím palce Honzí ke státeční kočina. Je, on byl úplně v pohodě. Akorát teda nedával doktory, ale doktorky mu nedělali problém. Radka Kobešová. Ahoj, tak to mě... To je mě líto, neboj, Macku, zase bude dobře. Je to stejně jak u nás, buď je fajn, a nebo vše na nic. Opatrujte se, posílám pusu klučíkům, ať jste zdraví. Mějte se moc krásně, pápa. Děkujeme moc a my taky posíláme pusu. A hlavně buďte zdraví. Irena Plasová, děkuji za upřímná videa, těším se vždy na nové, hodně zdraví vám všem. Děkuju moc, vám taky hodně zdraví a děkuju, že mě podporujete těma komentářama, těma úžasnýma zprávama a to prostě to je neskutečný něco. Katka, bych ho nechci radit, máte to pěkné, když se mi obtiskne řasenka, vezmu uchuštělu, trochu namočím a přejedu, třeba by to neškrábalo, zdravím vás, Marcelko, tady jsem odpovídala, tím akorát rozmažu, zničila bych si právě ty stíny. A tady někdo, nějaká Vlada, a máš to. Další tady koment od Katka Bikvo, i když možná nikdy vyzkouším váš trik. Jako fakt je to lepší, když máš tam ty stíny a teď bys vzala ten uchošťour a takhle to, tak bys zničila i ty stíny, takže vyzkoušet můžeš. Zuzanka Hisková, tady už líčení s Mackem, začala nová série, kdo si toho nevšim, tak běžte kuknout. Je to vlastně tady to líčení, co mám teďka na sobě, jo. Jenom takový prostě jednoduchý basic, denní líčení, není na tom nic těžkého, tak už je v podstatě takový tutoriál mě na kanále. Lehunka líčení, v jednoduchosti je krása. To si myslím, bude i něco jako náročnějšího. Nelinka, krásné líčení, děkuju, pěkné líčení je od Terry. Máš asi na mysli Terry Makeup Tutorial, nebo ona se předtím takhle jmenovala. Ale to je asi profesionálka, to vaše opravdu jemné. Tak ano, Terry je doopravdy profesionálka, ona je i vizážistka přímo. Já bych nechtěla, aby můj pes byl přes celý rok jen venku. Pysek má být i uvnitř. Přes noc, no jasně, a že uvnitř s rodinou, to je láska k zvířatům. Já už jsem ti tady něco na to odpovídala.
takže tady to nebudu nějak rozebírat dál. Petra Ličková pod líčením, krásné, děkuju moc. Taková jsem je opět moc pěkné, super opis, jste moc úžasná a moc šikovná. Páči se mi, on je to slovensky, tak to budu nějak komolit, že si nic nehrajete a jste autentická a super žena. Želám vám úspěchu, pokračujte dělej. Mně se moc páčí každé jedno video a držím palce, pozdravujem rodinku Jana K. Děkujeme moc a já jsem si v podstatě takhle jako nikdy na nic nehrála, to nemám za potřebníku. Alex Lex, krásné video, jste svá a jste strašně šikovná, jak vše zvládáte. Jste silná žena, děkuju moc, to je jako, to je úplně, týdenní vlog 43. Kde máte koupelnu? V přední části domu. Otázka od Terry. Další tady je ještě od Terry. A Mareček má kde pokojíček? Tam nebylo ještě vidět. A Mareček pokojíček nemá. Spí u babičky. Oslovení Alex Lex. Wow, tady jste krásná. Další Alex Lex. Týdenní vlog 30. Krásné video. Jana Grusová, krásný vlog, teda dort se moc povedl, no, snažila jsem se. Terry, myslím, že ten pokojíček je třeba zútulnit, třeba dětské závisy vymalovat nebo dát dětské tapetky a to dřevo s těma porahma pryč, je to otázka pár korun. Nečekala bych na manžela, jestli vůbec to chce. Pro svý syny udělala bych to sama. Tak já tady nemůžu s tím domem nějak jako takhle korespondovat nebo přetvářet, jak se mi zlíbí, ten dům není můj a všechno bych musela mít povolený a není to prostě jednoduchý a prostě celkově my se teďka nebudeme do ničeho pouštět, protože nás čeká rekonstrukce dole a to prostě kam půjdou, nepůjdou ty parohy a prostě celkově už jsem několikrát říkala, proč nemá cenu v tom pokoji aktuálně něco teďka dělat nebo přetvářet. Každopádně vím, jak jste to myslela, ale my to nehrotíme, ty parohy tam nikomu nevadí, tak já nevidím důvod, proč by to tam nemohlo být. Ano, sice je to malý prostor, tím obložením je to stmavený, já si představuji dětský pokoj taky jinak, ale já jsem se jenom zkrátka přizpůsobila tomu, co tady je, co mám k dispozici. Můžu být ráda, aspoň za to málo, věřte mi, co mám. Je super pejsek v baráku, mám radost, tak to jsem ráda, že máte radost. Kde koupíš kluky v té kuchyni, tak kuchyň jako takhle nenatáčím tu ve vlozích, ani nevidíte, ale kluky koupu v kuchyni. Já už jsem z toho úplně zmatená. Kluky koupu v koupelně, pochopitelně. Když byly miminka, tak jsem je koupala v kuchyni, tak proto se mě to trošku zmátlo. A jsme na konci dnešního videa, takže já vám děkuju, že jste to dokoukali až do konce. Budu se na vás těšit opět u dalšího, když se mějte zatím krásně a čaute.